Dozvěděl jsem se, že jsi byl nominován do Sně slávy, teďka při udílení Grammy. Hrome. Jak to na tebe působí, nebo jestli si myslíš, že jsi tak slavný? Tak vlastně... já se to dovídám od tebe teď. To mě samozřejmě těší. No já jsem se totiž nikdy za hudebníka příliš nepovažoval. Jako já jsem měl spíš rád ty věci kolem a on tak Síň slávy je tak trošku voskový panoptikum, no proč ne, já myslím. To jako zvuk sirén. Je to jako kamená seč. Je to jako světlo. Je to jako oči. Jak se ti spolupracuje s Dušanem, vlastně, který pochází z úplně jiných kruhů a má docela jiný kořeny, co se týče té muziky? No já myslím, že nemá právě úplně jiný kořeny. On v podstatě myslím, že s bráchou začali hrát Big Beat, protože milovali plastiky. V jistém období můžu říct, že jsme neposlouchali vlastně nic jiného. Oni například ty písničky znají líp než já, texty. Pak se prostě vydali trošku jináma, proč ne? My jsme vlastně začali s tím Oceánem, ale nicméně pořád si myslím, že vždycky, a kdyby člověk teď s odstupem času si odmyslel takový tu hysterii, různou ty faninky a tak dále, tak pořád i v té hudbě si myslím, že tam je dost jako styčných ploch. Jsi jako černá díra, zářivý drahokam, mé dlaní mě sírá, proniká do všech stran, mé dlaní temné půjí. Já cítím opojnou vůni ve vůni nocách. Vaše poslední deska Noc a den se zdá některým posluchačům být velmi temná. No tak jako nejsem moc veselý, no ani ten svět není moc veselý, takže těžko říct, jestli smutná. Ale no. Já prostě to je v nás, jako já si, my si neříkáme, to bude, ta deska bude vypadat a znít takhle nebo takhle. Ty písničky přicházejí a odcházejí takový, jaký jsou. A myslím si, že spíš záleží trošku i na tom posluchači, jak se k tomu, v jakém rozpoložení si to poslechne. Je to taková hodně náladotvorná deska, že hodně ty věci, že si myslím, že si to může pustit někdy jinde, kde je v pohodě a může z toho naopak mít pocit, že tam je nějaká vnitřní radost ukrytá. My z toho ten pocit máme. Mé cesty prockají, jak tělo žijí, svět, kde se setkají jediné cíl. Vysoko v horách, hluboko v zemi, uprostřed těla, uprostřed těla, tady jsem. Já tady jsem. Uživíte se muzikou? Samozřejmě ty peníze z té osy furt chodí ještě za ten oceán, jo, takže jako ještě to jde, ale do budoucna si myslím, že to asi nepůjde, ale... Petrovi Mukovi už došlo. Taky jsem to někde čet. To je otázka. Zatím jo. Takže nemáte žádný bokovky? No, občas chodím zeměměřit, ale to spíš z lásky k samému zeměměřictví, než že bych si tam chodil vydávat peníze. Já jsem četl nedávno takový článeček, někde ve novinách to vyšlo. Tam právě ten člověk psal, že asi se brzo rozpadne, protože se neumíme jako obchodně zviditelňovat. Občas si říkám, že bych mohl vzít kyblík a štětec a vyběhnout s plakátkama, ale pak si říkám, no, tak snad ty kluby mají nějaký svoje plakáty. Ve smutku přioděná, na srdci, na duši jas, a brána je otevřená, brána je otevřená. A pak ti zbývá jen čas, vládce všech nocí i dní. Jen za branou, poslední za branou, poslední. Pochopitelně na jednu stranu je to otrava, že nás nehrajou, protože přece člověk jako to dělá pochopitelně
ne jenom z nějakého pocitu vnitřní potřeby, ale chce to někomu sdělovat, že jo? Takže potom, když vlastně vidíš to naprostý zoufalství, kde v tom rádiu ti řeknou, že to je moc temný nebo moc jako náročný a nepustí to, tak to otráví člověka. No. A na druhou stranu zase, samozřejmě my se tomu nepřizpůsobíme už, jako dneska už jsme jako asi moc daleko na té cestě, aby jsme se tomu těm požadavkům těch rádií přizpůsobili. No já jako z těch mass media bych to skutečně takhle všechno povypínal. Pouštěl bych recepty na vaření, to by bylo asi lepší. Já si totiž myslím, že rock and roll je úplně v krizi, že to je prostě už jenom, že většina těch firm vidí za tím jenom prachy a samozřejmě spousta lidí, kteří to dělá, tak je to pro ně zboží prostě. Čas obývá všemu směru, vědomí se rozplývá, tiše vplouvám do mezery, tělo už se nehýbá. Zaujalo ti něco hrozně výrazně teďka v poslední době na poli české hudby? Na poli české hudby? Teď nevím, člověče, teď jako... No já nemám absolutně žádný přehled, ale vůbec ne. No měl jsem vždycky dát... Koho jsem to vlastně neměl rád? No Ivetu Simonovou přeci, jistě, samozřejmě, no, tak... Duše má je propast černá. Duše má je propast bezedná. V bezpečí večte mne sny. Že dělá v životě největší radost. To je intimní záležitost. já jsem hodně totiž jako línej strašně, no. to moje jako zásadní vlastnost životní. Jsem línej jak prase, bych řekl, jak říká můj táta. A takže velkou radost mám, když to překonám a něco udělám, to je opravdu jako zážitek. No já asi tu největší radost nebudu ventilovat, ale skutečně nejradši jsem zeměměřičem, opravdu.